И co to je za zvuk? Taky to slyšíš? Jo. To se mi chce srát, to mi hučí v prdeli. Ohu, to je co za zalevo, vole. Jako, ej ty vole, kurna, doufám, že se to nebudeme muset schovat, vole. Takže to asi jo, ale... Otevři, vole. Chodí. Chodí, jak dře. Počkej, vezmu si tam oba? Ne. Na bok? Prdele. No tak pojď za mnou, dělej. Hej, šefe, dívej se, šefe, že se to tam máme schovat. Po tady, dívej se těch loků, nějak hodně. Dobře. Šefe, co máme dělat, vole? Je tady nějaký informativ? Co nemám zjistit se info? Já nevím. Pokud kdyby něco náhodou zhaslo, tak když tak hodem do skříně, ok? Pojď za mnou. Dívej. Když zasadí se doma nějaké mrtky, kurva, jak to otevřít? Bacha, tam tady jde ten žlutý. Tady je stripterská tyč. Pará, co to je, vole? Všichni bombou. Šefe bombou, je to když tady bombou. Pane, chtěl bys tam být IRL? Pane. Nevím, ty vole. Storage, liquid pain, vole. Co kurva. Tak vole, to je prostě klasický školní sklep, vole, toto. Pane, do prdele. Šef, já jsem teďka na začátku, šef, to prostě se musíme si něco udělat, já nevím, ale co? Slyšíš? No slyším. Slyším. Čiče, jak ty ptáci parkují vás. Pojď sem, pojď se zavřít, vole. Jebu. Čiže kurva, co tady máme dělat, vole? To mě zajímalo. Kurva mi už bere spaní, vole. Čak nebo už půjde, vole. Než doba je to úplně svůj kybací palice. Co to kurva je, ale do píče. Ohole, ohu, já ti říkám, ohu, že na to chci, ale přijít, vole. Co to je za sračku, vole. Dveře úplně na hovno. Tam prostě to je stranem začátek, kapeš? To je tady u těch dveří pojebaných, ale co tu dělat, kurva? Před čím tu zdrhá vůbec? To jsme v levelu 3? Jo, že? Asi jo. Počkej, já to vidím tady na YouTube. Ty kundo! Ty plazivá mrtko. Kurva, co? Jak on to... Aha, počkej, vole. A to má jinou tu backrooms. Escape together. No, no, třeba. Ještě na sračku, vole. Ochu bacha, ochu tady ochu, jde ochu nějaký Sirenhead nebo Slender. Počkej, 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 a co on tam udělal, ten kokot? Zatím tu nikdo neběží? Co? Tím nikdo, že ne za náma neběží. Tak si čudne, kurva. No
No co, necháme to na zítra? Necháme to na příští týden. Na úterý třeba. Kurva. Jste? Jste? Nic, jsme spadli, vole. First up to view. Otevřete ventil v chodbě údržby. Tak počkej, no tak pojďme to jenom zkusit, ne? Co? Bro, you're black. Počkej, rychle. Kdy poberu nějaké sráčky? Počkej, co to je? To je baterka nebo? Bro, why are you black? Otázka kurva dvě. Kurva, co to tu svičí, vole? Kurva. Počkej, já si to chci jenom podívat, když se myslím. Jaký ventil, ale svičí. Počkej, to by byl další nějaký ventilek. To bude někdo bez toho. A když je to psal? To piče, co to je? Pane? To je asi ono. A kurva. Pane Abacha, pane za náma teďka, pane Bůži Sajerem. Bandaž mám. Do prdele, pane, ok, tak to jsme trošku teďka. Pane, když tak se pane rychle budeš muset schovat se do těch, do schránek. Kurva, už to tu běhá. Kurva do piče, já ho vidím. On běží za mnou. Kurva. Ne, do piče. Že on běží za mnou. On mě chytl. Do piče. Pane, on mě chytl. Chytná jdeme. Pane, tak se schovej do schránky. On by měl být slepý, ten kokot. Jo, to je ta slepá kunda, ty vole. A co on jakože dělá, vole? Pane, mimochodem Ferko, vole, no má v autě. Vozí normálně nějaké kanistry, jo, chopal mě chovaří perník, vole, Fero. Ti to pošlu. Kurva, dívej, ty kokot, nemůžeš mě obživit? Nemůžu. Kurva, jsem měl ale obvaz, já jsem měl obvaz. No, já ho neměl. Ale ten debil, když kraučuješ, tak ten debil nás... A kurva. Ale ten debil nás neslyší, když kraučuješ. Teda... No, on nevidí ten buzerant, ale chápeš. Aha. Tak jdem to udělat, ten level, a pak jdem spát? Poslední pokus toho zkusit, jo? Poslední pokus, ok. Bo fakt jako mi tu úplně z toho pojebava. Jo, ale trochu jsem si rozebral, víš, už aspoň víme, co tady dělat, víš co? No to trochu jo, ale mi to moc nepomohlo. No to ne, ale... Co? Co? Že to? Jo. Počkej, tady je nějaké maslo. Ochu, já mám ochu maslo nebo něco, já něco to ani bylo, já jsem si to nepřečet. Ty vole, fuj! Co? Ty pičo, nevím, jestli je dobré otvírat.
Že když se nehybeš, tak by, nebo když to kraučuješ, tak on by ti neměl nic udělat. Kurva, co teďka tady máme dělat, vole? Kraučů, vole. David, vytrtkány, vytrtkány. Jak hledeš? On jako, že slyší kroky, když já se rozběhnu. Kurva, on jde tady. Pane, on jde tady, vole. Dává dobrou prdel. Do píče. Pane, já se jdu asi schovat. Ticho, ticho. Pokud... Kurva, nepískej, vole, on tě uslyší ten kokot. Ochu, já se fakt bojím, ochu, že to nejde trochu působí, vole. Ty vole, fuj, to je hnusná chodba. Vždy to já to jebu. Všech se schovej, no? Ticho. Ticho, ticho, pojď sem. Dobře, ticho, ticho, pojď sem a ty. O, kurva. To je mrtka. Pane, fuj tady, ale hnusná to má. To je bu. No to víš. Co to máš, mamo, to bičo, jak sprintuje. Víš, že tady je skříň, jo? Pohotoj s tím. Kurva. Ajajaj. Co teď? Proč co teď, vole? Je to hovado. Kde seš? Ty kundo. Ej, počká, nemáme i v další místnosti udělat to samé? No asi jo. Šetří ochu sílu, ti říkám. To piče. Kurva, počkej. Ty nemáš obvaz, že? Máš obvaz? Nemám nic. Zkus jít sám. To budu říkat, počkej. Jestli tě viděl ten píčus. Můžeš žít. Jakou písmenem nebo čím tady kurva zobrazíš inventář nebo tak? Jako tak. Jo, já mám, ale co to je jako orange juice, vole? Počkej, bandáž. Inspect. Hochu, já ti můžu hochu toto dropnout. Jsi chuj. Ty piče, tady ti můžu dropnout bandáž, vole. Počkej, já tu mám další valve. Našel další to hovno. Kurva, ti tady vlastně můžu dropovat, vole.
A kurva. No nic, pane. No nic, pane, tak zítra, no. Pane, ale